Dobré dopoledne, vítáme vás u dalšího webináře dnes se společností CIUR. V dnešním webináři se zaměříme na správnou volbu izolace pro zateplení dřevěných konstrukcí. Mým dnešním hostem je pan inženýr Miroslav Straka, vedoucí divize foukaných izolací. Dobrý den. Dobrý den. Své dotazy můžete posílat do online chatu v průběhu webináře, anebo potom můžete psát na e-mailovou adresu straka@ciur.cz. Na výběru správné izolace závisí kvalita zdravého bydlení. Podle čeho tedy vybírat tu správnou izolaci? Správnou izolaci můžeme vybírat podle několika druhů kritérií. Samozřejmě závisí na vlastnosti jednotlivých izolačních materiálů. A já jsem si dneska připravil prezentaci z pohledu stavební fyziky, zejména co se týče vlhkosti, protože vlhkost je opravdu nepřítel číslo jedna staveb. A aby jsme si to nějakým způsobem zjednodušili, tak opravdu můžeme přistupovat k zateplení domu, jako když balíme dítěti svačinu. Opravdu. Jenom takový krátký přehled, kde jaká izolace se používá, tak víceméně jakýkoliv projektant je znalej v tomhle tom oboru, ví, kam jakou izolaci použít. Ale už neví, co se týče jednotlivých vlastností, neumí dohloubky stanovit parametry těch izolací tak, aby fungovaly i z hlediska nějakého přehřívání, z hlediska nějaké zdravého mikroklimatu uvnitř těch konstrukcí, aby se dokázalo zabránit správným druhem izolace vzniku plísní a nějakých tepelných mostů a dalších záležitostí, takže na to bychom se zaměřili a pojali to nějakou takovou zábavnější formou v dnešním světě. Jenom takový krátký přehled našich foukaných izolací. Celulózová izolace Klimatizer Plus 30 let na trhu. Na tu se zaměříme víc, na ty její vlastnosti, které přináší určitý pozitiva pro ty konstrukce. A pak tady máme další přírodní materiál Klimavood, což je foukané dřevovláknitá hmota. Rozvlákněný čedičový materiál, to znamená, to je klasika, nenasákavá, hydrofobizovaná čedičová vlna, která se rozvlákní. Jenom doplním, že má nejvyšší požární odolnost, takže se používá převážně do protipožárních konstrukcí. A pak máme klasiku, rozvlákněnou skelnou izolaci, bílou, žlutou a takový zajímavý produkt, což je nenasákavý grafitový polystyren, který se používá například v zateplení třeba podzemních šachet, kde rozvody vody v zimě zamrzají, takže jsme foukali třeba pod parkovištěm nějaký dutiny, takovýto, aby nedocházelo k zámraze a nedochází ke vzlínání vlhkosti u tohoto materiálu. V současné době, jak se snaží lidi zateplovat různé konstrukce, mobile homey, tak foukáme většinou tu podlahu od země po podlahu, kde nedochází ke vzlínání vlhkosti. Ta izolace může přijít do styku s vodou. Je to něco jako by foukaný extrudovaný polystyren. Můžeme použít stejný typ izolace do různých stavebních konstrukcí? Ano, můžeme. Například třeba foukanou celulózovou izolaci Klimatizer Plus můžeme použít jak do nějakých předstěn, stěn obvodových staveb, dřevostaveb, šikmých konstrukcích, svislých konstrukcích, vodorovných konstrukcí. Podobně to je u minerálních izolací foukaných, u skelných foukaných izolací a tak dále. Takže dá se použít. Někdy je vhodné kombinovat různé izolace pro různé konstrukce, tak aby to bylo optimální řešení. Je zbytečný dávat extrudovaný polystyren někde na půdu, když jeho velkou výhodou je třeba jeho nenasákavost, tak se používá právě k zateplení třeba soklových částí a tak dále. To většinou, nebo převážná většina, řeknu stavebních inženýrů, naprosto s přehledem zvládá a zná. Co je zajímavé, pak je přistoupit trošku k té obálce domu, řeknu, z praxe. Jo. Určitě ta promyšlená obálka domu znamená to, aby to prostředí, to vnitřní mikroklima, kde pak budoucí investor bydlí a žije, tak aby bylo zdravý, aby se vyvarovalo nějakému vzniku nějakých plísní, a nedej bože dalších nějakých napadení konstrukcí, nějakou hnilobou, dřevokaznýma houbama a tak dál.
a dejte mu opravdu přistoupit, jako když balíte dítěti svačinu, popřípadě když si koupíte bochní chleba. Mm-hmm. Koupíte si bochní chleba, ten obsahuje nějakou vlhkost a zabalíte ho do mikrotenového sáčku, do igelitu, tak máte 100% jistotu, že vám časem splesniví. Prostě to tak je. Mm-hmm. Jo? Ale zkuste si ho doma všichni zabalit do celulózy, to znamená do papíru. A uvidíte, že vám vyschne krásně, seschne. Jo? Pak ho můžete protlačit přes nějakého králíka samozřejmě a pak chutná ten chleba líp tvrdej. Ale je to dáno tím, že se umožní té vlhkosti odejít. Z tého chleba, z té konstrukce, z toho domu. Mm-hmm. To je prostě princip, který funguje mnoha stovky let, bych řekl. Jo? Stejný to je s tou svačinou. To znamená, opravdu ty domy bychom měli izolovat tak, jako když svýmu synovi nebo svý dceři děláte svačinu. Mm-hmm. Dejte ho do papírového sáčku a když ho zapomenete 2-3 dny, tak se zase tolik jako nestane. Mm-hmm. Jo? Ale jakmile ho zabalíte do igelitu, zapomenete na něj, žák ho tam nosí celých 5 dní. Ano, od pondělí do pátku. Od pondělí do pátku, pak otevřete ten baťoch a on vám řekne dobrý den. Jo? Opravdu takhle funguje, dá se říct, i ten dům, v kterým žijete. Protože zvlášť v dnešní době v té energetické krizi se snažíme zateplovat konstrukce, které zateplené nebyly. Mm-hmm. Třeba u historické stavby. Historické stavby, které tady jsou krovy, tady jsou v Chebu je přes 700 let krov. Jo? Ten, když chcete zateplit, tak do něj nemůžete dát minerální izolaci. Nemůžete do něj dát ani polystyren. Z jakého důvodu nemůžeme starý historický krov zateplit třeba polystyrenem, jak jste zmiňoval? Je to z toho důvodu, že vlastně nepřítelem, z mýho pohledu, hlavním nepřítelem těch staveb i stávajících staveb je vlhkost, je průnik vlhkosti. A pokud nedochází k interakci nebo k průniku té vlhkosti do exteriéru a zpátky do interiéru, tak jak doposud těch 700 let probíhalo u těch nezateplných staveb, ať už se jedná o nějaké trámové stropy nebo krovy, anebo případně jednovrstvé zdivo uprostřed Prahy. Tady máte jednovrstvé zdivo konstrukcí, kde máte vápenovou mítku nebo vápenocementovou mítku, nějakou zděnou konstrukci a zase vápenocementovou mítku, tak vlastně skrz tu konstrukci nefouká, ale vlhkost může chodit tam a zpátky. Mm-hmm. A tím pádem ty konstrukce slouží po mnoha desítkách let, i když se mění třeba vnitřní mikroklima, způsob užívání těch objektů. Tak to je důležitý, proto když budete mít nějaký krov, který bude starý, nebo trámový strop, který bude starý, tak tam nemůžete dát jakoukoliv izolaci. Ty krovy jsou tvořeny dřevem. Dřevo je tvořeno z 75% z celulózy a když tam dáte materiál, který je hydrofobizovaný a je nenasákavý, tak veškerá ta vlhkostní zátěž jde do těch materiálů, které jsou schopni tu vlhkost přijímat, to znamená to dřevo, ten krov. Kde se ta vlhkost bere? Samozřejmě běžným užíváním objektů se vytváří obrovské množství vlhkosti, které se do té konstrukce dostává různými způsoby. Množství té vlhkosti se liší jak nejenom v ročním období, ale i v průběhu dne. Otevřete okna, třeba po dešti, vznikne průván, ten vlhký vzduch v létě se dostává do interiéru, to znamená, tím se zvyšuje ta vlhkost. A ta vlhkostní zátěž u těch konstrukcí pak v průběhu dne se liší, i v průběhu roku se liší. Kudy se tedy ta vlhkost do té konstrukce dostane? Máme několik, řekněme, základních způsobů, kudy se do té jednotlivé konstrukce ta vlhkost může dostat. Mm-hmm. Tomu se říká difuze. Jak jsem již předeslal, třeba obvodový zdivo, kde máte vomítku, zdivo, vomítku, tak to je difuzně otevřená skladba. A pokud ta skladba je integrovaná nebo zasahuje do střešního souvrství například, nebo do trámového souvrství, kde máte nějakou, třeba nahoře máte lino na té půdě, nebo ve střeše máte nějakou fólii, která má docela velký faktor difuzního odporu, tak tam ta vlhkost zůstane, zarazí se, zvýší se relativní vlhkost uvnitř té konstrukce a nastanou podmínky pro růst plísní například.
Jo? Mm-hmm. Jeden z nejhorších vlastně dějů, co je z hlediska vlhkosti a průniku vlhkosti do té konstrukce, tak je konvekce, čili proudění vzduchu dovnitř do té konstrukce nějakými netěsnostmi, kdy ten teplý vzduch sebou přináší z interiéru obrovské množství vlhkosti do té konstrukce a tam pak jsou v těch chybách parozábran, parobrst, ty chyby se projeví velmi rychle. Tam během jedné zimy začnou růst plísně, ani nevíte. Takže to je další princip. A samozřejmě zabudovaná vlhkost. To znamená, postavíte si rodinný dům, udělají vám krov, ten krov vám dvakrát, třikrát zmokne, pořádně nevyschne a vy uděláte souvrství. Jo, nějaké skladby, nějakou igelit dáte z interiéru, z exteriéru, nějakou folii, rychle vložíte nějakou izolaci do toho a ta konstrukce nemá možnost jakoby rychle vyschnout, třeba přes ty zimní měsíce a nastanou plísně. Takže i když skladba je dobře navržená od projektanta, tak ta stavba dokáže vlastně tu konstrukci tak znehodnotit, kdy nejsou dodrženy nějaký základní principy, aby ta konstrukce vyschla, než tam dáváte izolaci a tak dále. Jo? Takže to je taky vlastně jeden z nejčastějších důsledků nebo příčin pro vznik různých plísní. Jak ta difuze vlastně funguje, pokud jsme uvnitř té dané konstrukce? Faktor difuzního odporu je nějaký bezrozměrný číslo, kdy vzduch má faktor difuzního odporu 1 hodnotu, a všechny ostatní materiály mají ten faktor difuzního odporu trošku jiný. A jak ta difuze funguje, tak na následujícím obrázku vidíme například v zimě při minus 10 stupních Celsia 90% relativní vlhkosti. Ten vzduch, kubík vzduchu obsahuje 2 gramy vody zhruba. A v interiéru, když máme 21 stupňů Celsia a nějakou je pouze 30% relativní vlhkost, tak ten kubík vzduchu obsahuje, řeknu, 5,5 gramu vody na kubík. A to nám vytváří nerovnovážný parciální tlak a samozřejmě něco jako když fouká. Máte někde tlakovou níži, tlakovou výši, vzduch se snaží vyrovnat, proto fouká, tak tady něco takového funguje na prázi difuze, to znamená ty molekuly vzduchy se snaží dostat z interiéru do exteriéru a jakýkoliv netěsností se dostává tam molekula vody, která je menší než molekula vzduchu do té konstrukce a tam někde zůstane, něco unasaje, něco nenasaje, někde narazí na studený povrch, na nějaký šroub, který tam je, tam může skondenzovat a tak dále. Takže tady ten rozdíl parciálního tlaku je, když to zaokrouhlím, 500 paskalů. V létě je ten rozdíl parciálního tlaku třeba až trojnásobný. To znamená, že v létě se snaží ta konstrukce vyschnout do interiéru trojnásobnou silou, když to tak řeknu zjednodušeně. Proto když projektanti navrhují ty konstrukce, tak se snaží zaměřit na to zimní období a snaží se bránit průniku vlhkosti dovnitř té konstrukce vlivem nějakých nebo prostřednictvím nějakých parozábran, parobrst. Jo. Ale i tady bych chtěl apelovat na projektanty, zvlášť když se projektují čím dál tím větší tloušťky těch izolačních materiálů, aby začali používat inteligentní membrány, když už tam teda nějakou membránu musí dát. Inteligentní membrány, které v létě fungují tak, že jsou schopni vyschnout, třeba ta naše Intelo Plus je schopno vyschnout až 2,5 kg vody na metr čtvereční za rok do interiéru přes to léto. A tím pádem ta konstrukce vyschne a je bezpečná. Jo. Když tam dáte ten igelit nebo nějakou hliníkový parotěz, který má faktor difuzní odporu, já nevím, 900 tisíc, jo, projektant by ho měl správně ponížit 10x až 100x v závislosti na netěsnostech, tak ADE prostě nevyschne to. Nevyschne ta konstrukce přes léto, se neumožní vyschnout, ty molekuly vody naráží na ten igelit, na ten parotěz, který nepropustí skoro nic jo, do interiéru a ta vlhkost tam zůstane. A jediný, kam ta vlhkost může utíct a odvětrat se a vyvětrat se a vyschnout ta konstrukce je směrem do exteriéru. Jak tedy správně navrhnout konstrukci tak, aby byla z hlediska difuze bezpečná? Nemusíme jít na to nějakým vědeckým principem, jsou tady nějaké normy a tak dál, ale stačí se kouknout zpátky do historie. Když řeknu jednoduchý příklad, v Krkonoších Hroubenka, jsou 150 let klidně starý. Klimatické podmínky tam jsou otřesné v 1000 metrech nad mořem.
sněhu, vlhkostí, všeho. A přesto ty stavby, pokud do nich dlouhodobě někde neteče ze spodu nebo z vrchu, tak stojí. Jo, jednu takovou má Tchýně a Tchán, po Němcích ještě. A máte konstrukci obvodovou, která je tvořena jenom trámem. Mm-hmm. Jo, samozřejmě z hlediska energetického je to v současné chvíli už trošku jakoby pase, ale funguje. A funguje a stojí a mě přežije, když to řeknu. Mm-hmm. Jo? Je to dáno tím zase, že ten trám je z celulózy a je schopen tu vlhkost skrz sebe přijmout a zase ze sebe vydat. Podobně jako je zdivo. Jednovrstvý zdivo s vápeno-cementovou mítkou v historických stavbách, které jsou stovky let starý. Stejně tak ty krovy. Prostě ta vlhkost musí chodit tam a zpátky. Nesmí se jí někde nějakým způsobem snažit moc zabránit. Když to převedu do nových konstrukcí a postavit podobnou konstrukci jednovrstvou, difuzně otevřenou, bez nějakých igelitů, bez nějakých parozábran, blbuzdorně, opravdu jde. Vidíme ho tady na obrázku, kde řeknu, postačí z interiéru OSB deska přelepit spoje, aby jsme zabránili konvekci, to znamená proudění vzduchu nebo průniku vzduchu dovnitř do té konstrukce. Udělat nějakou nosnou konstrukci zase z dřevěných prvků, ať už pomocí nějakých výnosníků, například na 30-40 cm tloušky. Z vnější strany ji opláštit zase materiálem, který je hygroskopický, to znamená dřevovláknitou deskou. A udělat na to třeba difuzně otevřený souvrství omítek, nebo udělat předstěnu a větranou mezeru. Tak máte vlastně skladbu ve formě dřevěné konstrukce, kterou vyplníte izolací, celulózovou izolací klimatizérem plus například, nebo dřevovláknitou izolací, ale prostě zase materiálem, který má hygroskopické vlastnosti, což ta celulóza má v jakékoliv formě, ať už ve dřevu, nebo v papíru, nebo v bavlně třeba. Tak máte materiál, který, nebo máte skladbu, která splňuje teplný odpor 10-15, jak budete chtít, součinitel prostupu tepla 0,1, 0,15, tak jak bude chtít projektant, i pro pasivní, případně nulové domy. A máte blbuzdornou skladbu, která vlastně s tou vlhkostí umí bezvadně fungovat. Máte zaručeno, že vám tam žádný plístě neporostou, nevzniknou. A samozřejmě tenhle ten princip té konstrukce můžete použít na obvodové stěny, na stropy, na šikminy. Princip zůstane stejný a jsou to hygroskopické materiály, které s tou vlhkostí prostě umí pracovat. Podobně jako ty historické stavby. Máte tu stavbu zateplenou. Projektanti většinou při návrhu konstrukcí právě řeší takovou tu klasiku, jo? Kde máte nějaký krov, máte tam nějaký dřevěný prvek, který je tvořen z celulózy, který je hygroskopický, je nasákavý, umí tu vlhkost ze sebe přijímat, ze sebe vydávat, ale obalíte ho do materiálu, který tohle to neumí. To znamená, obalíte ho do minerální izolace, do polystyrenu, nedej bože, tam dáte stříkanou purpěnu třeba, která jakoby plave ještě na vodě, že jo? Když je lehký ten materiál, neumí, nedochází vlastně k žádné interakci té vlhkosti mezi tím celulózovým dřevěným trámem a tou nenasákovou izolací. Jo? Takže veškerá vlhkostní zátěž, která se tam různými netěsnostmi dostane, jakože se tam vždycky dostane, nejste schopni, ani projekta není schopen tomu zabránit. Výpočtem ano, řeknu. Jo? Proto se tam dávají ty parozábrany, parobrzdy, ale i když tam dá projektant sebe lepší parozábranu, třeba hliníkovou, která má faktor difuzního odporu 900 tisíckrát brání průniku vlhkosti víc než vzduch, tak stejně to musí ponížit minimálně 10krát, tak jste na 90 tisících, teď tam jsou nějaký vruty, nějak ta parozábrana se tam musí vlastně udělat, musí se přelepit správně spoje, musí se to dotěsnit všude, to nejde na těch stavbách jakoby 100% zajistit, tak vždycky ta vlhkost se tam nějakým způsobem dostane. A teď jde o to, kolik té vlhkosti a kam se dostane. A pak samozřejmě, když tam máte materiál, který není hygroskopický, to znamená, je to prostě hydrofobizovaný minerální vlákno, třeba skelná vata, tak ta není schopna tu vlhkost vzdušnou přijímat do sebe, je nenasákavá, tak veškerou tu vlhkost do sebe saje pouze ten materiál, který v té konstrukci je, a to je to dřevo. A pokud to dřevo překročí 18% hmotnostní vlhkost, tak nastanou degradační procesy, jako je hniloba a další věci. Ale už dlouho předtím, pokud v té konstrukci je dlouhodobě relativní vlhkost nad 85%, tak vzniknou plísně, které se tam objeví, ale vy je nevidíte.
materiály z našeho sortimentu, který mají hygroskopické vlastnosti, tak je právě ta celulózová izolace a ta dřevoláknitá foukaná izolace. Tyhle ty materiály vám zajistí právě tu hygroskopicitu a tu práci s tou vlhkostí tak, jak my potřebujeme pro ty konstrukce, aby neplesnivěly, zjednodušeně řečeno, aby vám vydržely, aby bylo zdravý to mikroklima. Jsou nějaká stanovená, řekněme, kritéria na množství vody v konstrukcích? Ano, jsou. Norma na to myslím. Norma ČSN 73 0540 nám stanovuje nějaký maximální množství zkondenzované vodní páry pro jednotlivé konstrukce, které buď mohou být negativně ovlivněné vlhkostí nebo obsahují dřevěné prvky. Pak je to klasická poučka těch 100 gramů na metr čtvereční, ale za rok. Mm-hmm. Jo. A nebo případně nějaký 3% plošné hmotnosti toho materiálu, pokud je těžší než 100 kg na kubík, anebo pokud je lehčí než 100 kg na kubík, tak se připouští až 6% hmotnosti, 6% hmotnosti vlhkosti toho materiálu. Musíme tohle určitě řešit teplně technickým výpočtem, ale především je to vždycky hozeno na toho projektanta, kde míra toho akceptovatelného rizika je vždycky na něm. Jo? Když to projektant pokud navrhuje nějakou jednoplášťovou konstrukci s tepelnou izolací nahoře, třeba nad garáží, kde má nějaký nosní prvky dřevěný, ze spod dá OSB desku, na to šoupne nějaký hliníkový parotěz s faktorem difuzního odporu těch 900 tisíc. Mezi to se dá nějaká minerální izolace třeba nebo i foukaná celulózová izolace, nahoru zase nějaká OSB deska, na to nějaká separační vrstva nebo pojistná hydroizolace ve formě nějaké parozábrany, ve formě nějakých asfaltových pásů a na to nějaká dostatečná tloušťka polystyrenu, tak máte jednoplášťovou konstrukci, kterou opravdu negativně může ovlivnit nějaká vlhkost, protože tam máte dřevěný prvek. Mu to projektantovi vyjde mu to, že splní to kritérium třeba pod těch 100 gramů na metr čtvereční za rok, ale počítá to s nějakou třeba, nevím, krytinou, PVC krytinou, která má faktor difuzního odporu 10 000. Ale stavba kvůli třeba ušetření 100 korun, 200 korun na metr čtvereční, tak použije jinou MPVC krytinu, která má faktor difuzního odporu třeba dvojnásobný, 20 000. A pak už to nevyjde. Jo? A to už projektant nedokáže ohlídat na té stavbě, když to takhle stavba změní. A ten investor to není schopen obsáhnout, stavby vedoucí relativně taky ne. A pak můžou nastat po těch dvou, třech zimách opravdu problémy, kdy se ta relativní vlhkost uvnitř té dutiny drží dlouhodobě nad 85% a vzniknou plísně a pak může dojít časem i překročení té 18% hmotnosti vlhkosti těch dřevěných trámů a nastanou degradační procesy. Jo? A pak jakákoliv oprava je velmi složitá, velmi nákladná. Ta redistribuce vlhkosti při výpočtu takovéto skladby, podobné skladby je, že ta kondenzační zóna je pak třeba v té vnější dřevoláknité desce. Jo, tohle je 2D řešení té vlhkosti, ale nemůžeme si to představit, že to je nějaká jakoby plocha, kde dochází ke kondenzaci. Ty dřevoláknité izolace na vnější straně i ta celulózová izolace, i tyhle ty hygroskopické materiály, tu kapičku skondenzovanou, která je třeba jakoby na tom vrutu, který drží tu dřevoláknitou desku, tak do sebe vcucnou, pojmou, rozprostřou ve svém objemu a zase ho ze sebe vydají. Když by to kondenzovalo na vrutu, který je v kontaktu třeba s minerální izolací, která je hydrofobizovaná, nenasákavá, tak ta kapička vody vlivem gravitace vám teče níž a níž a níž. Z hlediska normy se taky řeší šíření tepla konstrukcí. Tam bychom se měli zaměřit na vnitřní povrchovou teplotu, která by měla mít určitou hodnotu, jako plusovou hodnotu kolem těch 10-12 stupňů a vejš. Je to z toho důvodu, aby vám tam klasicky nevznikaly nějaké plísně, které se projeví časem vždycky, kdy ta vlhkost kondenzuje na té omítce, případně na nějaké další skladbě a vzniknou tam podmínky pro růst plísní. Co se pak ale děje i v té konstrukci, tak princip můžeme
Prostě tady vidíte ukázku, jak to funguje i uvnitř té konstrukce. Máte relativně dobře navrženou konstrukci, máte tam nějaký PFOLI z interiéru, jako by parozábranu, parotěs, který by tam tu vlhkost neměl pustit. Máte tam minerální izolaci a na vnější straně máte nějaké dřevovláknité desky. Jo. Problém nastane, že když třeba vylijete podlahy, ta konstrukce nasaje obrovské množství vlhkosti do sebe, vy tam podlahy jsou jakž takž pochozí, přijedou tam chlapi, naházou tam izolaci, zadělají to igelitem a vlastně je tam zabudovaná vlhkost a tohle to uděláte v listopadu, tak prostě na jaře to vypadá takhle ta konstrukce. Mm-hmm. Nestihne vyschnout vůbec, protože ten venkovní vzduch, který má -5, -6 stupňů, tak je schopen pojmout velmi malý množství vlhkosti do sebe a ta konstrukce nemá prakticky šanci vyschnout a vzniknou tam podmínky pro růst plísní. Takže i tohle je potřeba řešit a nastávají tyhle problémy. Co se týče plísní, tak jenom pro představu, ty plísně vám vyrostou opravdu všude, když nastanou podmínky. Ty podmínky jsou zhruba teplota od 0 do 50 stupňů Celsia a relativní vlhkost větší než 85%. Když nám nastanou tyhle podmínky dlouhodobě v té dané konstrukci, tak vám tam ty plísně vyrostou, to vám garantuji. Akorát je, že když se vám to děje na povrchu, tak to vidíte, ale když se vám to děje uvnitř té konstrukce, tak to jenom cítíte třeba. Jo, dýcháte ty spory a tak dále. Další nepřítelem je vzduchotěsnost, respektive konvekce. To znamená proudění vzduchu dovnitř do té konstrukce, ať už z exteriéru nebo z interiéru, proto ty stavby v dnešní době, na ty stavby v dnešní době je kladen nároky na vzduchotěsnost, na vzduchotěsnou obálku budovy, aby se zabránilo právě průniku vzduchu, který sebou přináší vlhkost. Klasicky si to můžeme představit jako konvekci, kdy vlastně proudí mezi exteriérem a interiérem ten vzduch. Není to nic dobrýho. Ale co je zajímavé, tak při narůstajících tloušťkách izolací u obvodových stěn, například u dřevostaveb, tak se můžeme bavit i konvekci uvnitř té skladby, té konstrukce, kdy máte 3,5 metrovou stěnu, 40 cm tlustou, která je vyplněná izolací a je dobře utěsněná, vzduchotěsně, jak z exteriéru, tak i z interiéru. Ale protože vzduch z interiéru ohřívá interiérovou stranu konstrukce, tak ten teplý vzduch za tím sádrokartonem má tendenci stoupat nahoru. A samozřejmě pokud narazí na té externí straně v zimních měsících, tak má tendenci klesat dolů. Tam dochází k ochlazování. A je velký rozdíl, jestli tam máte, řeknu, skelnou izolaci uvnitř té konstrukce obuvové hmotnosti 15-30 kg na kubík, anebo tam máte celulózovou izolaci obuvové hmotnosti 65 kg na kubík, která je hygroskopická. To znamená, že když ta vlhkost uzavřená uvnitř té dutiny narazí na nějaký vrut, který je na té vnější straně, tak může dojít ke kondenzaci. A když tam máte celulózu, tak tu kapičku vody, ta celulóza z toho vrutu jakoby cucne do svého objemu rozprostře. Ale když tam máte hydrofobizovanou vatu, tak ta kapička vody má tendenci týct dolů. No a pak to může dopadnout takhle, kdy máte i relativně zateplený dům, máte ho ošetřený nějakou parozábranou, nějakým parotěsem a z vnější strany máte třeba i difuzně uzavřenější systém, tak ta vlhkost, která se tam dostává různýma cestama, tak právě největší vlhkostní zátěž nastává u té paty té stěny a tam se to projeví třeba časem 5-6 let trvá, než to jako člověk pozná. A pak, když to otevřete, tak to může vypadat i takhle. Jo. Tady vidíte sorpční chřivku. Modrá čára je sorpční chřivka pro celulózovou izolaci Klimatizer Plus, která je schopna tu vlhkost do sebe pojmout. A pro minerální izolaci, která je nenasákavá. Prostě kapička vody minerální izolaci jakoby má tendenci tou gravitací klesat dolů a tam se někde ta vlhkost pak hromadí. Jo.
Já bych tady se chtěl jenom pozastavit u lidí nebo apelovat na lidi i na projektanty, kteří se snaží postavit ty domy dnešním způsobem nějakým způsobem efektivně rychle. Jo. Teďka se budeme bavit o dřevostavbách zejména, nebo i o dřevěných konstrukcích, třeba krovu. Princip je stejný. Navrhovat konstrukci difuzně uzavřenou v dnešním době, já si myslím, že by těch 20 let jsme mohli jako všichni přijít na to, že to není ta správná cesta. Ta konstrukce funguje za předpokladu, že ta vlhkost se tam nedostane. Mm-hmm. Jo, pak ta konstrukce funguje. Problém je ten, že když si budete chtít postavit moderní dřevostavbu rychle, tak za ní dáte třeba v dnešní době 5 milionů. Mm-hmm. A životnost té dřevostavby závisí na, jak je dobře udělaná ta parotěsná folie z interiéru. A ta parotěsná folie stojí 20-25 tisíc možná. Takže když vsadíte 5 milionů na těch 25 tisíc, já si myslím, že to je ekonomická sebevražda a prostě hazard. Že to je absolutní hazard. Sice mě nebudou mít rádi někteří výrobci těchto z těch druhů dřevostaveb, protože se to dobře dělá, rychle se to staví a tak dál, ale z hlediska ekonomického hlediska, z hlediska pohledu investora, vsadit 5 milionů na něco, co stojí 20 tisíc v té stavbě, nedává absolutně jakoby pro mě smysl. Jo? Na to bych chtěl apelovat. Co se týče spárové neprůzdušnosti nebo nějaký těch spár při kladení té izolace, tak tady je další takový bod, kde bych chtěl apelovat ne na zákazníky, ale přímo na projektanty, protože v dnešní době projektovat skládanou izolaci v rolích mezi vazníkovou konstrukcí z mýho pohledu je projekční chyba už. Mm-hmm. Protože ten projektant, který to takhle navrhne, tak by si měl alespoň jednou za život vyzkoušet tu izolaci tam ve dvou vrstvách, bezespárově dá. Mm-hmm. Já osobně jsem byl tady na bungalovu, kde bylo 30 cm skládané izolace v rolích. Bylo to na první pohled velmi dobře uděláno, ale pak stačí opravdu jakoby posvítit na to v zimních měsících termokamerou a ty spáry se tam projeví. Mm-hmm. Jo. Tady, ať už projektant má jakýkoliv preference, jakýkoliv druh vaty nebo jakýkoliv druh izolace tam dát, tak ať zvolí vždycky foukanou izolaci do takhle složitých konstrukcí. Je to opravdu blbovzdorná technologie, kdy k zateplení dojde velmi rychle, je to bezespárová technologie a ty spáry tam prostě nevzniknou a řešení těch detailů foukanou izolací je velmi rychlý, snadný a zvládne to prakticky každý a taky se to projeví v těch nákladech, protože často se nám stává, že někde ta izolace nedolíhá, jsou tam spáry a nejenom, že teplý vzduch uniká pryč do podkroví, ale i studený vzduch se může dostávat směrem k tomu sádrokartonu a pak lokálně vznikne nějaký kondenzát na tom sádrokartonu a projeví se to nějakou chybkou, nějakou vlhkostní mapou, tak pak vlastně přefoukáváme ještě ty stávající izolace. Dobrý je u těch izolací, že se dají kombinovat. Jo. Mm-hmm. Že můžete celulózovou izolací přefouknout minerální izolací, že můžete a obráceně vlastně. Mm-hmm. Jo. Takže tam ta kompatibilita těch izolací je. Ta redistribuce vlhkosti těch izolací, proč to tak je to dáno tou strukturou tého vlákna, je to celulóza přece jenom, prostě už je to přírodní materiál, který tu vlhkost do sebe je schopen pojmout, transportovat a ze sebe zase vydat. A je to mnohonásobně hustší to vlákno. Ty izolace jsou aplikovány, ta celulózová izolace je aplikovaná v dvojnásobných, v trojnásobných objemech hmotnostních. Jako třikrát těžší ta izolace než třeba u toho skelního vlákna. Takže té hmoty je tam daleko víc, ty vlákna jsou hustěji a ta redistribuce funguje naprosto, naprosto bezvadně. Není to opravdu nic novýho. V Dánsku v roce 98 už se dělali různý testy, kdy se testovalo vlastně zvolený druh izolace, jestli je hydrofobizovaný anebo je hygroskopický, jak ovlivňuje jak množství vlhkosti, který přijímá to ten dřevěný prvek nosnej, anebo relativní vlhkost uvnitř té rutiny. Zde vidíte vlastně studii pro Finsko, kde modrý graf znázorňuje relativně stabilní relativní vlhkost uvnitř dutiny, kdežto červená čára je relativní vlhkost uvnitř dutiny při použití vlastně nenasákavého materiálu, hydroskopického materiálu. Stejný pro například Belgii, která je k nám blíže.
Jo? Ta celulózová izolace, dřevovláknitá izolace přispívá ke snížení relativní vlhkosti uvnitř té dutiny a jak jsem říkal na začátku, když ta relativní vlhkost uvnitř té dutiny bude pod 85%, tak nenastanou nějaké nenastanou podmínky pro růst plísní. Jak může izolace ovlivnit letní přehřívání? To je dobrá otázka. Samozřejmě ty vlastnosti těch izolačních materiálů se liší. Mm-hmm. Pro představu každý projektant řeší součinitel tepelné vodivosti, takzvanou tu lambdu. Čím nižší, tím ta izolace má lepší tepelně izolační vlastnosti. Faktory filzního odporu, ty u těch většiných izolací je to do 50, takže relativně v pohodě. U těch foukaných izolací tam ten faktor difního sporu je nižší, tam se pohybuje do 5 zhruba, takže 5x brání hůř průniku vlhkosti než vzduch. Ale dalším parametrem, na co by se mohl projektant právě zaměřit, je je měrná tepelná kapacita a vlastně objemová hmotnost. Jo. Mě na tu myšlenku přivedl kdysi projektant, to už asi 11 let zpátky, kdy mi volal a říkal, že potřebuje zateplit garáž. On postavil si rodinný dům, ten si zateplil 40 cm skelnou izolací o objemové hmotnosti 30 kg a použil černou krytinu betonovou. V letních měsících, kdy svítí 14 dní sluníčko, tak vlastně v tom podkroví se nedalo být a musel ho klimatizovat. Mm-hmm. Jo, protože ten fázový posun teplotního kmitu při takovéto skladbě konstrukce bude nějakých 4 hodiny, 4,5 hodiny, něco takového. Takže za 4,5 hodiny se vám ta střecha přehřeje, když na ní permanentně svítí sluníčko. No a tu svoji dvougaráž, kde chtěl v podkroví vlastně mít ateliér, nebo projekční kancelář, tak chtěl zateplit klimatizérem plus a chtěl po nás, aby jsme tam narvali fakt jako nějakých 65, 60, 70 kilo, co nejvíce tam dá. Udělal k tomu tu konstrukci, takže zaklopil prkeným záklopem z vnější strany a ze spod OSB deskou. Takže ta konstrukce byla uspůsobena právě, aby to vydržela ten tlak. Mm-hmm. A když si pak spočítal ten fázový posun teplotního kmitu, tak mu vyšlo, že to trvá zhruba 9 až 10 hodin, než se ta konstrukce prohřeje. Takže než ona ta teplota vyrovnala, tak už sluníčko víceméně skoro zapadalo. Jo? Takže on nemusel použít klimatizaci. A že ne všichni ji sneseme, já občas jako z ní pšikám. Jo? Takže ten projekt tam před těma 11 lety vlastně mě přivedl na tu myšlenku, že bychom mohli i prezentovat výhody té celulózové izolace, té objemové hmotnosti a měrné té plné kapacity, že to je opravdu značný rozdíl. Třeba oproti, nevím, té měkké stříkané pěně, tady máte pro icinené například stejnou skladbu 30 cm izolace v té střeše, tak vám, protože má objemovku kolem 8 kg jenom, lambdu má podobnou, tam nějaká purpěna, tak máte 1,1 až do 2 hodin vám prostě trvá, než se vám ta konstrukce přehřeje. Jo? Takže nevím, jak může někdo vlastně říkat, že stříkaná purpěna brání průniku tepla. Jo? No a něco z praxe, když je dobrá myšlenka, jo, tak jak i jakoby dobrý projektant vlastně pak získá špatnou zkušenost, jo, i když to myslel dobře. Tohle, ač to tak nevypadá, tak to je dřevostavba. Respektive lidi volali na stavební úřad, že tam někdo jim staví benzínovou stanici. On to byl projektant, nebo je to projektant, který má co dočinění s betonovými konstrukcemi. Tak si udělal nosnou konstrukci a vykonzoloval si strop. A celý to obalil do dřevostavby. Hotovo. Asi tam bylo 40 cm izolace celulózové. Blbuzdorná skladba. Jo? OSB deska, přelepený spoje. Z vnější strany DHFK, dřevovláknitá deska. Větraná fasáda, částečně někde omítnutá. A my jsme ho vyfoukali. Projektant, který tam bydlel nebo bydlí, tak byl nesmírně spokojený samozřejmě z hlediska energií, jo, protože
taková stavba, i když je velká dvoupatrový dům, tak měla ztrátu do 4 kW. Mm-hmm. Ale s čím nepočítal je ze začátku s nějakým zastíněním. Mm-hmm. A ta obrovská masa toho železobetonu dokázala do sebe nakumulovat takové množství tepla, že ta konstrukce, jakoby ten dům nešel vychladit mm-hmm. prakticky. Jo? Špatně se tam ovlivňovalo to vnitřní mikroklima z hlediska teploty. Mm-hmm. Jo? Ta tepelná stabilita toho objektu byla enormní, ale prostě držela konstantní teplotu. Takže i na to je potřeba myslet, že u takhle masivních a pasivních dřevostaveb se můžeme jakoby oprostit od nějaké akumulační hmoty uvnitř. Jo? Stačí úplně třeba nějaký ty vylitý podlahy nebo něco takového, to úplně dostatečně stačí. A samozřejmě je potřeba řešit to stínění, aby jsme dokázali tu tepelnou stabilitu toho objektu nějakým způsobem jako udržet v rozumné míře. My se dostáváme pomalu na konec dnešního webináře. Pokud by někdo měl zájem dohledat si veškeré potřebné informace, kde je může najít? Tak, kdo hledá, najde. A komu je, kdo nechce hledat a je línej hledat, já jsem jako projektant chvilku hledal a pak pro mě vyšlo, jakoby nejlepší způsob je vždycky zvednout telefon a zavolat. Někam se vždycky dovoláte, nebo dostanete telefon na někoho kompetentního, jo. Než vstát a jít někde hledat něco v poličkách, v nějakých katalozích, a nebo někde brouzdat na internetu. Ten projektant přece jenom nemá moc času na tyhle ty srandy. A nejdůležitější je zvednout telefon a zavolat. Ale i kdyby našel si ten čas a měl chuť něco najít, tak samozřejmě na našich webových stránkách, ale připravil jsem pro vás i naket detailů, jednotlivý skladby konstrukcí, kdy si vyhledáte slovíčko CIUR, naši společnost, tak vám vyjede soupis těch skladeb. Případně ty 3D skladby najdete na compri-izolace.cz, kde najdete nějaký 3D interaktivní dům, tam si kliknete na jednotlivý skladby, k jednotlivým skladbám jsou technické listy, teplně technický výpočet, který jsem udělal už pro projektanty a tak dál. No a samozřejmě na těch stránkách klimatizer.cz, ale nejlepší říkám, zvednout telefon a zavolat. Dnešním tématem byla správná volba izolace pro zateplení dřevěných konstrukcí. Pokud vás cokoliv zajímá, tak určitě pište, a to na e-mailovou adresu straka@ciur.cz. Mým dnešním hostem byl pan inženýr Miroslav Straka, vedoucí divize foukaných izolací. Díky moc za návštěvu. Mějte se krásně. Hezký zbytek dne. Naschledanou. Naschledanou.